Já jsem si zjišťoval, kolik tady v té Velkomoravské říši bylo, v tom soustátí, tak jsem našel, že tady mohlo být tak 350 tisíc obyvatel. A teď ale, když to vezmu, kolik z těch 350 tisíc lidí umělo číst a psát a počítat? To bylo úplně mizivý procent. To bylo úplně zanedbat, to jsou opravdu asi promile, protože ti lidé nebyli příliš vzdělaní. Obecně se dbalo na to, aby kněží byli vzdělaní, to znamená, můžeme počítat s tím, že vlastně nějací ti knížecí úředníci a jeho dvůr a případně také ta církevní správa, tam byli lidé, kteří byli vzdělaní, ale ostatní to vzdělání neměli. To vlastně koresponduje s tou žádostí Rostislava, pošli nám učitel. Protože on si uvědomoval, že když tady nebude vzdělání, když se nepozvedne ten národ intelektuálně, takže nemůže obstát. No a možná by se dalo taky říct, že teda když neuspěl ten Rostislav v Římě, tak se obrátil na Byzanc a co vím, tak tady byly furt nějaký takový půtky mezi tou východofranskou říší nebo Bavorskem a Velkomoravskou říši, že nám tady zasahovali vlastně ze západu do těch vnitřních záležitostí. Jestli to taky nebyla částečně trochu snaha velkněžete Rostislava se nějak vymanit z toho politického vlivu ze západu. Určitě to byly ambice k jakési samostatnosti tady moravského teritoria. Jeho nástupce, vlastně kníže Svatopluk, ale tu politiku přehodnocuje. On si totiž uvědomil jednu věc, že z východu přichází tlak nájezdů různých. Nakonec, já nevím, 20 let po vyhnání Metodějových žáků z Moravy nájezdy Maďarů je dobit Velehrad, padne a 300 let se tam nic neděje. Na 300 let je vyvražděno to všechno, zbořeno tam. Jo? Takže on si uvědomoval to nebezpečí toho tlaku, který přichází vlastně díky nájezdům z oblasti dnešního Maďarska a dalších těch východních zemí. A pak si uvědomoval druhou věc. Kdybyste se podíval do mapy tehdejšího uspořádání Evropy, tak pod vlivem východofranské říše, já to dnes řeknu trošinku zjednodušeně, bylo prakticky většina území dnešního Polska, prakticky velká část území dnešního Rakouska a ty české země a Morava byly takový výběžek do takový ocásek, klín do východofranské říše. A protože síl tlak těch nájezdů z východu a Byzanc byla příliš na jihu, tak on ten Rostislav si uvědomoval, že sám neobstojí. A bojovat z východofranskou říši na západě a z Maďary na východě je jistá smrt. To nešlo. Proto si, on si to spočítal vojensky a politicky a řekl, radši obětuji to, co tady Cyril s Metodějem vybudovali, abych získal přízeň teda Bavorů a toho východofranského prostředí tím gestem a uzavřu s nimi politický pakt a společně se víc snadněji ubráníme. No, přepočítal se, protože ty nájezdy Maďarů pak tahli až do Francie a všude. Nestačilo to k tomu, aby se prakticky celé to pásmo kolem Dunaje bylo zničeno těmito nájezdy a Morava nebyla ušetřena, i když je pravda, že ten hlavní voj tudy netáhl nakonec, ale Velehrad padl a mnoho dalších tvrzí tady moravských bylo zničeno. A nakonec ta východofranská říše přežila jenom díky tomu, že to správní centrum přenesla od Dunaje nahoru na sever. Mimo to pásmo těch snadných, dostupných nížin, rovin kolem Dunaje, kudy ty maďarské hordy jezdily si jak na procházku a likvidovali vlastně všechny ty vojenské síly, které tady nějakým způsobem se snažili čelit tady tomuto vpádu, tomuto nebezpečí. A v tomto vlastně
kníže Rostislav nebyl až tak politikem, nebo nebyl, on se choval spíš autonomně. To znamená malá dom, moje říše. Kdežto ten Svatopluk už byl evropského většího formátu. On se to dokázal spočítat, že nemůže obstát v tomto tlaku. Mně to třeba je také líto, že vyhnal ty Metodějovy žáky, ale... Ono to nešlo. Ale prostě vžijte se do té situace, kdybyste vy byl v té pozici vládce této země a teďka viděl ty tlaky, poměry těch sil, možnosti vlastní země a vlastních armády. Máte tady kolik? Těch 300 tisíc lidí, z toho je kolik? Z toho je 50 tisíc mužů do zbroje, víc nemůžete dát, že? No to je omezený ekonomikou a teď jde o to, jaká ta zbroj. Jaká zbroj a všecko, že? Ti Maďaři mají malý, rychlý koníky, jo? Tady je to obtížný v těch bažinách. Prostě není to úplně jednoduché čelit tady tomuto nebezpečí, jo? Takže svým způsobem on se rozhodl strategicky, ale zase ta fakta, která máme dneska k dispozici, když po smrti Metoděje on vyhání ty žáky, to je prakticky rok po smrti svatého Metoděje, já se podívám jenom, abych se tak... 885 Metoděj umírá 6. dubna a 886 už je vyhnání těch cylometodějských žáků z Moravy. Ty zprávy vypadají velmi lidumilně, ale my víme jednu věc z archivů, které vlastně se zachovaly v Byzanci, že bylo vyhnáno zhruba 200 Metodějových žáků. To je hodně. Ale pozor, to byli cizinci. Svatopluk nechtěl riskovat, že prostě naštve ještě byzantského císaře, že jeho občany povraždí tady. Takže ti žáci, kteří byli cizinci, ti byli vyvedeni až na samou hranici Velkomoravské říše a jděte si kam chcete. Slovanští žáci byli pochytáni a prodáni do otroctví. Těch mohlo být kolem 500. To není zaznamenáno. My víme, že byzantskému císaři se podařilo asi 110 nebo 150 přes stovku tady vykoupit těchto. V Benátkách. Vykoupit v Benátkách z otroctví a řekl, to jsou vzdělaní chlapi, prvotřídně připravení, já je pošlu do těch částí své říše, kde žijí Slované a ti tam budou pracovat. To znamená potom Ochrid, Bulharsko, Slovinsko, Chorvatsko, přenesení té mise cyrilometodějské tam na Balkán, jak dneska říkáme, tak to je díky tomu, že byzantský císař zainvestoval, že tady ty aspoň část těchto schopných chlapů vykoupil a poslal dál pracovat. No určitě 400, možná víc, skončilo někde v kamenolomech, v domech, v dolech, prostě v těžké práci, promrhaný vzdělání a dvě třetiny práce Metoděje přišly vniveč tady tím vyhnáním cyrilometodějských žáků z Moravy. Takže ta fakta jsou až zarážející, jak to bylo tvrdé, neúprosné a za jakou cenu ten Svatopluk si koupil přízeň vlastně Bavorů, aby tedy to spojenectví potvrdil, že to myslí vážně a důsledně. Když si vezmeme teda ten počet těch obyvatel, dejme tomu těch 350 tisíc, a že tady přišli teda s tím malým doprovodem, vlastně zhruba 20 lidí, tak zhruba za těch 20 let vykonali obrovský kus práce. To je až neuvěřitelné. Ano, je to tak. Zpětně se podařilo dekodovat, že mezi těmi 200 vyhnanými žáky Metodějovými byli především profesoři, kteří tady vyučovali. To byli především, já bych řekl, akademičtí pracovníci. Jo? Že až tak velké množství těch kněží cizinců byzantského obřadu tady nebylo. To byli většinou potom slovanští lidé, slovanští muži, a ti byli pochytáni, prodáni do otroctví. Takže
podstatě ten proces toho vzdělání cílometodějského nebyl tak moc narušen díky tomu, že ta elita těch učitelů byla jenom vyhnána, ale to, co asi víc vadilo těm bavorským biskupům a bavorskému kléru, tak byl ten slovanský obřad, který tady fungoval. A proto taky ten razantnější zásah nebyl proti učitelům, a byl právě proti kněžím toho východního obřadu. A to, že je pochytali do otroctví a prodali a nemilosrdně prostě je nasadili na ty nejhorší práce, tak to bylo takovým opravdu pohlazením. Tam na západě oni nevnímali kněze jako člověka, který musel spoustu práce věnovat své formaci, vzdělání, kultivaci své osobnosti. Prostě brali ho jako nepřítele, který to vidí jinak než oni. A co vím, tak tam bylo, nevím, v Mikulčicích, myslím, 10 nebo 12 zděných kostelů. Ano. To musela být obrovská práce tehdy, to postavit ten kostel. Je to skutečně tak, že ta hradiště nebo všechny ty lokality, které jsi jmenoval, byla slovanská hradiště, to znamená opevněná místa. Většinou to bylo obehnáno tou kolovou hradbou z kůlů, vyplněných hlínou. A že tady v těchto hradištích se teda soustředil i ten hospodářský život. Kdybyste se třeba vypravili do toho muzea, které máme dneska v Mikulčicích, Muzea Velké Moravy, v tom mikulčickém areálu, tak vás možná překvapí jedna věc, že když se někdo dožil 35 let, tak byl stařec. Lidé v 35 letech prostě byli strhaní, vypadané zuby. Děvčata normálně rodila od 14 let dál, 13-14 let. To bylo období, kdy prostě ženy nastupovaly do aktivního stavu mateřství, a takže bylo tady třeba hradiště, které mělo těch 5000 obyvatel, no a průměrný věk na tom hradišti byl třeba kolem 14-15 let těch lidí, takže a velmi rychle se ty generace střídaly. Nebylo to vlastně vůbec jednoduché tady udržet život a obranu tady tohoto území. To, že postavili už ty hradby z těch kůlů, pokáceli ty stromy, zatím byla obrovská práce. No a samozřejmě my dneska ještě ty valy nacházíme v lesích a různě kolem těch bývalých hradišť, a většinou už jenom v podobě těch zbytků hlíny, protože to dřevo se rozpadlo. Toto všechno vlastně ty maďarské nájezdy rozmetaly. A ti naši předkové se neubránili tady.